Jste skvělý. Já sice moc nemám hlas, ale ono to dneska nevadí. Protože vy jste náš hlas. A to je důležité, že jste tady. Děkuju. A ptám se, kde je milion chvilek pro demokracii? Myslela jsem, že dneska tady mezi nás přijdou, protože kdy jindy, než ve chvíli, kdy ministr vládní strany Gazdík jezdí s mafiánským kmotrem napojeným na zločince Krejčíře na dovolenou. Kdy jindy, než ve chvíli, kdy ten stejný ministr vyhrožuje novinářům a jeho kolegové ze stanu mají tolik skandálů, že by na Mírově nestačilo ani stanové městečko, aby je všechny pojalo. Kde je ten slavný milion chvíle, který nám tady kázalo demokracii? V době, kdy předseda ústavního soudu prostě prokazatelně lže u výslechu. To jim nevadí, to je jim jedno. Je to totiž partička obyčejných lhářů a roztleskávačů vládních stran, kteří se demokracií jen ohánějí, ale jinak je to pro ně prázdný pojem. Ostuda jim, díky, že jste tady. Ale zpátky k tomu, proč jsme dneska tady. Ceny benzínu a nafty na takové výši, jakou tahle země nepamatuje. Mouka dražší o 65%, máslo o 52%, mléko o 42%, plyn o 50%. Lidi drtí brutální nárůst cen. V 21. století se teplo a elektřina stává pro mnoho občanů nedostupným luxusem. A vláda místo toho, aby dělala, tak nám radí netopit, nesvítit a nejezdit. A nově i méně jíst. Hanba takové vládě, hanba! Když KSČM jako jediná strana přišla s komplexním receptem, jak řešit to, co se nyní děje, je to 11 bodů a najdete je, 11 cílů a dohledáte je na webu a kdekoliv, nebudu je opakovat všechny, tak se nám všichni strašně divili. Ale já myslím, že je třeba si říct, co chceme. A je fér to říct, protože to dělají i pravicové vlády kolem nás. Jenom naše vláda na nás prostě kašle. Chceme 0% DPH na potraviny, zastropování cen pohonných hmot, minimální mzdu 20 000. A především požadujeme, aby energie vyrobená v českých elektrárnách byla prodávána českým občanům a ne napřímo, a ne přes Německo, kteří si nechávají zisky. Prostě německou burzu musíme zrušit. Máme dost energie na to, aby jsme Čechům mohli dát levnou energii. A hanebné vlády Topolánka, Nečase, ale i toho Babiše, dopustili to, že jsme všechno prodali do cizích rukou a nemáme šanci rozhodovat o své vlastní energetice. Rozhoduje nám o ní Evropská unie, ale i v té Evropské unii ty vlády nakupují pro své občany levně, zastropovávají. A náš ministr Síkela řekne 20% tarif. V době, kdy se o 200% zdražuje, kam jsme se to dostali, teď je to ostuda. Petr Fiala nám před volbami sliboval, jak nás dovede na západ. Proč se k sakru teda neinspiroval? Všechny ostatní státy totiž opravdu svým občanům pomáhají. Jak je možné, že sousední Rakousko, kde je průměrná mzda víc než 100 000 korun, tedy trojnásobek toho, co máme tady, pomůže každému svému občanovi 500 eur a dalším opatřením. Prostě takhle to dál nejde. A vláda Petra Fialy dělá, víte co? Dělá jediné. Hlasuje pro sankční balíčky Evropské unie, které nám ještě zhorší situaci a našim občanům nadále budou dávat nejistotu toho, že možná taky žádný plyn nebude. Je to neskutečná ostuda, jak tahle vláda místo, aby pomáhala, tak zvedá jako pašalíci ruku v Bruselu na všechno, co je protiruské, ale vůbec nemyslí na to, že nejde o Rusko, jde o to, že sankční balíčky postihnou české občany a to je jim úplně jedno. Navíc nám tahle vláda pětikoalice tvrdí, že nejsou peníze. Slyšeli jste to, na nic nejsou peníze. Abychom se pak ale dověděli, že na něco peníze jsou, protože chystají desítky miliard navíc na zbrojení. Ale z houfnic a tanků se, pane Fialo, tenhle národ prostě nenají. Na řešení občanů České republiky vláda nemá čas. Představitelé stanu přemýšlí, jak se co nejvíc na státu. O němž vykládají, že je k ničemu napakovat. Šéfka TOP 09, madame Pekarová Adamová, raději přemýšlí, jak rychle prodat Budějovický Budvar. Předpokládám, že si ještě neuvědomila, protože to nepoužívá, že máme taky Českou poštu a že ČEZ je taky vlastněný z části v českých rukou. Chápu,
Rozkrát a rozprodat je třeba úplně všechno. Takový nesmysl totiž můžou vymyslet jen ekonomičtí hlupáci nebo škůdci státu. A předseda lidovců, univerzální ministr a pobírač dotací Marian Jurečka se pak v médiích vyjádřil, že tato vláda nenechá nikoho padnout na dno. Buď už je pan Jurečka totálně izolovaný v malostranských palácích, tak není schopen vnímat realitu, nebo je ubohý lhář. Statistika totiž v téhle zemi mluví jasně. Počet lidí v chudobě vzrostl o 60% a dále roste. A to je to vaše Jurečkovo nenecháme nikoho padnout. Proto jasně říkáme, dost těmhle lhářům, dost vládě prolezlé korupcí, dost vládě, která odmítá pracovat pro občany a dost vládě, která vede Českou republiku do války. Dost toho bylo, demisi! Proti!